Přátelé, vítám vás u další epizody z naší série Za Spartu ve Football Manager 2023. První věc, co musíme probrat, musím se vám omluvit, udělal jsem chybu. Tuhle tu epizodu už jsem vlastně jednou natáčel, dá se říct, až na to, že byste ji nikdy neviděli. Protože v té epizodě byl zápas s Českými Budějovicemi, první zápas FC Koper a zápas s Jabloncem v lize, tak jak jsme si domluvili dříve. Bohužel se mi to povedlo nahrát, ale tak, že tam není žádný zvuk. Takže tato epizoda nikdy tedy nespatří světlo světa, nicméně já vás o to neochudím. O ty zápasy podíváme se aspoň na góly, které v zápasech padly. Pojďme začít s Českými Budějovicemi. Tento zápas jsme vyhráli, jak vidíte, 3-0. První gól střelil Lukáš Hrastín krásnou střelou z dálky, naprosto perfektně zamířil a napálil to tam o tyčku. Druhý gól padl po rohovém kopu, který zahrával Michal Sáček a gól dal Jan Kuchta. A třetí gól, ten máme tady, podíváme se na něj, Kuchta, Sáček a nabíhající Pešek, který vyškolil gólmana naprosto perfektně a umístil k tyči, takže 3-0 vítězství proti Českým Budějovicím v lize, první zápas doma vlastně v lize, takže to je jako krásný s nulou a vlastně góly dali všichni tři ty naši útočníci, levé křídlo, pravé křídlo a i hrotové křídlo, hroťák, a takže vidíte spoustu zelených, jediný komu se ten zápas moc nevydařil byl Láďa Krejčí. Teď se podíváme na další zápas, což je ten úvodní v konferenční lize v tom třetím předkole FC Koper. Tak, vyhráli jsme 2-1, což vy už vidíte. První gól dal Tomáš Čvančara utaženou ranou k levé tyči, skvělá pecka, výborně Čváňo, takže opět se prosadil. Heyer rozehrával potom rohový kop, kde se k odraženému míči dostane Asger Serensen a pálí k tyči velmi zkušeně, nastupena velmi dobře Asgere. Potom bohužel trošku vyfejlil Milan Heča, který nezachytil tuhletu standardku a tedy šli jsme ze skóre 2-1 z tohoto zápasu. Nevím úplně, proč tady je zobrazena tato sesto a tohleto rozestavení, protože jsme hráli na těch pět vzadu na tu naši taktiku, tak tady nám teď vychází Čvančara na toho, Pešek napravo, Serence na... No, toho si nevšimnete, to je blbě. Jo, hráli jsme na těch pět vzadu, říkal jsem si, jedeme k ním, budeme trošku jako solidně bránit, aby jsme nedostali žádný gól, bohužel ten jeden z té standardky jsme dostali. Teď se pojďme podívat na zápas s Jabloncem. Bohužel už v druhé minutě se povedlo uniknout Malinskému z counterataku, po levé straně hodil na Housku a Houska jednoznačně a krásně překonává Kováře v bráně. Jablonec se tedy rychle dostal do vedení, poté jsme ale srovnali na konečných 1-1. Pešek dává míč na Sadílka a Sadílek krásnou ránou prostřeluje gólmana. Takže konečný výsledek tohoto zápasu byl tedy 1-1, bohužel víc gólů se nám nepodařilo střelit. Těmi nejlepšími hráči v tomhle zápase Sadílek, Pešek a Panák, paradoxně, ač on byl ten, což jste neviděli, ale on byl ten, který namazal tomu Malinskému do toho protiútoku. Takže remíza FC, bohužel za tři zápasy v lize v tuhletu chvíli máme dvě remízy a jednu výhru. Dnes nás tedy čeká pokračování a vrátíme se k zápasu s Koprem jako první meč, tentokrát na Letné, doufám, že to nějakým způsobem dorazíme a postoupíme. Potom máme zápas se Slaví Praha a předpokládám, že pokud postoupíme přes Koper, tak budeme mít ne další zápas asi Brno, ale bude tam nějaký zápas v konferenční lize, už to poslední předkolo. Můžu vám říct, že jsem sledoval los a pokud postoupíme, tak dostaneme vítěze ze souboje Partizan versus Michelin, což by bylo velmi zajímavé. Takže uvidíme, jestli vůbec postoupíme a pokud postoupíme, kdo to tedy bude. Pojďme do dnešní epizody. Jsme tu, jsme na Letné, vidíte mnoho změn v sestavě, musíme pošetřit hráče na zápas se Slaví, debit dneska Krištof Daněk, uvidíme, jak se mu bude dařit, na hrotu je Lukáš Juliš, v
obraně taky změny, ve středu zálohy taky změny, opravdu mnoho změn, musíme ty hráči šetřit na ten match se Slávkou. Takže pojďme na to. Winheim, Vítík posouvá na Láďu Krejčího, Krejčí na Daňka. Daněk zpátky na Čelůstku, Čelůstka Sáček. Sáček na Minčeva. Minčev udělá něco, neudělal víceméně nic. Vítík. Martin Vítík na Čeldu. Čelda na Sáčka. Sáček posílá Minčevovi. Minčev zrychuje hru na Juliše. Juliš posouvá balon do brány. 1-0. Lukáš Juliš dává gól. Otevírá skóre hned po čtyřech minutách. Takže výtečně Julda. Julda by nás mohl posunout do dalšího kola. Takovej ping jenom a stačilo to. Orešek z Kopru posílá dlouhý balon, ale tam je Winheim, který to zachytil. Winheim až na druhou stranu na zeleného. Víč ale končí u Heči a znova přes levou stranu Čelůstka. Čelůstka na zeleného. Čelůstka opět v kombinaci. Rejčí zelený. Zelený nějaký tričky dohází. Minčev. Minčev se posouvá do středu a opět posílá na Juliše, ale nevyšlo to. Odkop od gólmana na Pavleva, tam je ale skvěle opět Winheim, který podržel. Krejčí a Raslín, nabíhá mu tam Winheim. Ale Raslín si poradil, obešel svého hráče a znova ho obchází, zase bude centrovat. Dává pod sebe na Winheima, tam je volný Daněk pálí, jak Krištof Daněk ve svém debitu v tuto sezonu za Spartu dává gól proti FC Kopr, výborně Krištofe. 2-0 pro Spartu, celkově tedy 4-1 v tuto chvíli. Skvělé chlapci, Winheim výborně poslal na úplně volného Daňka. Ten skoruje. Winheim už má žlutou. Winheim velmi agresivní jedinec. Milan Heča tam posílal do skrumáže hráčů, ale nakonec nenašel nikoho a Pavlev přestřeluje bránu. A to je z tohoto zápasu úplně všechno, moc velkých šancí jsme tu dnes neviděli, což nám víceméně nevadí, pro nás je důležité samozřejmě to nějak ukopat na ten postup. Vyhráli jsme tedy 2-0 v součtu 4-1 nad slovinským FC Kopr. Nejlepším hráčem tohoto zápasu s hodnocením 8 je Martin Minčev. Daněk 7,5, takže skvělý debut pro Daňka. Juliš dal gól, taky spokojenost. Winheim 7,9 dokonce, takže výborně Winheime. A pojďme pomalu a jistě na tu Slávii, no. V dalším kole, tedy v posledním předkole už Evropské konferenční ligy se střetneme s FC Midtjylland, což je velmi příznačné samozřejmě, že to bude zrovna tento klub, ale je to tedy FC Midtjylland, který nám bude chtít zabránit v tom, aby jsme se dostali do skupiny. Všechny oči směřují na pražské derby, nám tady píšou v tomto článku. Máme jen 2 dny volno po tom Kopru, 2 dny a hned třetí už hrajeme se Sláví. Slávě má celý týden na regeneraci a přípravu. Bohužel pro nás je velký problém, což se stalo právě v té epizodě, kterou jste neviděli. Máme zraněného Asgera Serencena, jak vidíte tady. A bohužel asi nebude v tuto chvíli připraven zasáhnout do toho zápasu, což je velký problém. No. I kdyby se vyléčil, jakože on to má 1-4 dny, on se možná jako bude nějak uschopněn nějakých možnostech, ale jako jinak tam asi stejně nezasáhne. I Slávie má nějaký problémy, co se Marotky týče, tak uvidíme, v jakých sestavách oba týmy budou moci nastoupit. Další rána, další problém. Tomáš Čvančara je out na 6-8 dní. Bohužel zranění nás dál kosí. Jitka Marhanová, což je vedoucí fyzia,
říkala, že jsme v normě, co se zranění týče, že není potřeba ubírat na tréninku. Tak nevím, no, asi jsme v normě. Před derby se hrajou samozřejmě i další utkání ligy. Hrála Bohemka, opět Václav Drchal skoroval, takže Václav Drchal ve famózní formě. A uvidíme, jestli nebude potřeba si ho stáhnout, je to možný, vzhledem k tomu, kdybychom postoupili do té skupiny konferenční ligy, bude mít opravdu potřebu, problém s tím, že bude mít třeba úzký kádr, takže ho budeme muset rozšířit. Nicméně s formou Václava Drchala jsem velmi spokojen. Máme tady očekávání od obou táborů, jak jsem říkal tenkrát v první epizodě, od představenstva i od fanoušků. Samozřejmě představenstvo má představu o tom, že budeme hrát útočný fotbal. Diváci, těm je víceméně jedno, jestli vyhrajeme, prohrajeme nebo remizujeme, hlavně když skončíme v sezóně nad Slavií. Také by rádi viděli Martina Minčeva, Jardu Zeleného, Andrease Winheima v sestavě. No, jak bude vypadat sestava, to se teprve rozhodne. Baník Ostrava zničil Viktorii Plzeň, 2 góly dal Almáši, 1 Kuzmanovič a 1 člověk, kterého tady nebudeme jmenovat. Takže v tuhletu chvíli se Baník Ostrava, nevím, jestli to přeze mě vidíte, ale Baník Ostrava posouvá na první místo tabulky z 10 body, tudíž my jsme opravdu nutně potřebovali tu Slavii porazit a vyhrát, takže teď už asi nám nebrání nic v tom, aby jsme mohli na to. Přátelé, je to tady naše první derby, právě začíná, jsme na Letné. Vidíte tedy dnešní sestavu, na hrotu bude Kuchta, pro Slávy na hrotu samozřejmě Stanislav Tecl. Uvidíme, Slávy se moc nedaří, jak vidíte, je nad námi jenom obod, nic víc nás nedělí. Doufám, že tedy z tohoto zápasu si odneseme výhru. Pas je velmi takticky svázán. Moc šancí není k vidění, ale teď se dostává do pokutového území Minčev, je sražen na zem, ale nepíská se, což je velmi zajímavé, nevadí, čelustka, Winheim, Vitík. Já jsem to nastavil tak, aby jsme hráli útočně, žádného Zanděura a Sadílek se probojovává do šance, ale míří vedle. Ševčík posouvá na Masopusta. Masopusta bude centrovat do vápna, ale Čelustka odvrací výborně ke Sprhejer. Čelustka nakopává na Minčeva, který je tady úplně volný na levé straně. Pádí, ale nemá v tuhle tu chvíli s kým si nahrát. Snaží se obejít Slávistu a nepovedlo se mu to. Hejer bude střílet, to vypadá, střílí, ale nad. Linger opět. Ve středu dění, snaží se posunout na olajinku, ale výborně zblokoval Winheim. Ještě Linger a skvěle opět blokuje Winheim. První poločas nebyla vystřelena jediná střela, která by mířila na bránu. Slavia má 5 mimo, my máme 3 mimo. Takže v skutku zajímavé utkání, pojďme chlapce trochu vymotivovat a jdeme na druhý poločas. Čelustka na Vítíka. Vidík postojí na balónu a nakopává ho dopředu na Minčeva. Vidíme, co Minčev vymyslí. Vymyslel to, že to dá Pavelkovi. Sadílek, Čelustka, Hejer. Pojď Minčeve, tak naběhni tam. Pavelka na Sadílka. Čelustka na Minčeva. Dlouhý balón, ale Minčev si špatně zpracoval. Masopust mu míč sebral. Teď míří Slavia do protiútoku Linger. Linger není zastaven, Kovář tam padá a zachytil jak štač míč. Výborně, Sadíle, Kuchta. Čelustka vyhrává další hlavu, Holeš. Olajinka se to snaží přenést, ale tam je Kesprhejer, který chybuje a ten se střílí, ale Kovář. Kovář chytá. Rasmus se stahuje do středu hřiště. Posílá balón na Minčeva. Minčev pálí. A Mandos to hodil do brány, Martin Minčev otevírá skóre, vedeme proti Slavii 1-0. Mandos, to já myslím, že to má a on to pustil, nebo jestli to jenom tak jako tečoval. Martin Minčev skvělou ranou otevírá skóre tohohle zápasu. Máme se na to ještě jednou,
No, veľmi zvláštny zákrok, veľmi zvláštny. 1-0. Winheim kombinuje s Haraslinem, Haraslin si bere balón, ale Olenka mu ho sebral, Holeš, Linger na Tecla, ale tam si myslím, že bude offside a stejně do Kovář chytil, je to offside. Závěr, úplný závěr zápasu, pomalu se blíží konec a do šance se dostává Slávě Praha. A Čoustka skvěle zablokoval k Matěji Kovářovi, ten posílá velmi špatně a Jurečka vyrovnává tenhle ten zápas. Matěj Kovář, to vypadá, že nás okradl o 3 body. Už poslal balón na Sáčka, jestli to byl. Kdo to tady je? Krejčí, když Krejčí mohl aspoň sledovat hru. Jurečka bombou obřebno tenhle ten zápas vyrovnává, bohužel. Heyer, Krištof Daněk, který se podívá dneska do zápasů. Šoustka, Heyer, už bude konec zápasu, musíte toho všichni hrát dopředu. A tenhle ten nákop asi nic moc nevyřeší. Kuchta, jeden z nejhorších výkonů Kuchty v této sezóně, má známku jenom 6,2. A tedy zápase se Slaví si odnášíme pouhý bod za bohužel chybu na trase Kovář a Krejčí. I v reálu takovýchto chyb na trase Kovář a někdo jiný vidíme dost. Tak se nám to přeneslo i do hry. Nejlepším hráčem tohoto zápasu Lukáš Haraslín, stejně tak Martin Minčev, 7,3 hodnocení. Minčev si dal samozřejmě góla a Haraslín mu na něj nahrál. Je to tedy remíza z derby, pojďme dál. David Horejš, který navštívil tento zápas, se přišel podívat na Ondřeje Čoustku, takže vypadá to, že Horejš by rád získal do Jablonce Čoustku, no tak uvidíme. Asger Serencen už se nám vrací a měl by být ready na cca 75 minut zápasu proti Michilandu. V pořádku je i Tomáš Wiesner, i Tomáš Čvančara už je zpět. Kdo nám tedy chybí stále, je Jakub Jankto. Poslední zápas této epizody, poslední předkolo Evropské konferenční ligy FC Midtjylland. A dneska nastupujeme v této sestavě. Pešek bude hrát dnes nalevo, Mičova musíme šetřit, došlo tam k dalšímu zranění, bohužel je ještě připraven do tohle zápasu, ale musíme ho šetřit. Pojďme tedy na to. Zelený háže out a hodil ho Daňkovi, ten mu ho vrátil, zelený centruje, našel akorát hráče Midtjyllandu, ale obrali jsme ho o míč, Sáček posílá dopředu na Kuchtu, ale nic z toho není. Sorikaba opět míče, pádí to tam po levé straně, vskutku vysoký hráč oproti našem, přináší na druhou stranu na Dreyera, oh, skvěle, zablokoval zelený. Pustka, háže out. Haraslín obchází hráče, výborně, úplně ho tam vymazal a poslal to na Pavelku, zpátky Haraslínovi. Haraslín dává do vápna, ale trefuje jenom Olsena. A tady bude Jarda Zelený, ach, bohužel je to jenom odkop. Wiesner, zpátky k Zelenému, Zelený málem foulován, nicméně povedlo se mu dát na Peška. Pešek dává pod sebe a tam je Kuchta, je to gól, Jan Kuchta nakonec střelil ten gól, je to gól, vedeme 1-0, Kuchta výborně, už jsem myslel, že to Kuchta nedá, předvede nám další mizerný výkon, ale nakonec se mu povedlo vstřelit gól, opět skvělý Pešek a tady Jarda skvěle to poslal na toho Pešouna, Pešek zaběhl, pingnul to tam, no tady jsem si fakt musel, ještě mu to možná přistrčil Pešek tomu Kuchtovi, výborně. Čelůstka v klidu, hlavně v klidu, žádný blbiny, Čelůstka zeleného, zelený na Sáčka, Sáček přináší na Peška, Pešek dává na nabíhajícího Daňka, Daněk dává druhý gól. Krištof Daněk, který dnes musel zaskočit za sadílka, aby se trošku odpočinul. Tak výtečně Daněk dává na 2-0 pro Spartu. To je skvělé, na to, že jsem nečekal, že bychom měli být nějakým velkým favoritem v tomhletom zápase. Ach, Pešek tady skvělý move udělal. A Daněk výborně
Skvělý náběh, výborně. Jak vidíte tady v té křivce v poločase, neměli jsme tam vůbec nic za celou tu dobu. A pak jsme tam mrskli dva góly, ideál. Pojďme oši, pojďme to ubránit. Sisto bude zahrávat. Sisto kope a výborně odlavičkováno, skvěle. Dalsgaard, ještě Sisto. Pojď proti němu a střílí vedle. Dreyer se dostává do vápna, Evander střílí, ale zase skvěle zblokované. Bude z toho další roh. Bude zahrávat opět Sisto, který stihnul nabrat žlutou kartu. Takže Sisto a šoustka, skvěle. Šoustka, Sáček. Málem ho obrali o balón, ale nakonec ho udržel. Šoustka posílá úplně na druhou stranu na Haraslína. Haraslín obešel svého hráče. Pojď Haraslíne, pojď. Už je ve vápně. Haraslín! Tyčka. Bohužel, tyčka. Škoda, velká škoda. Haraslín mohl dát na 3-0. A je tam faul Michala Sáčka. A i skvěle předskočil Jarda Zelený a Krištof Daněk posílá na nabíhajícího Kuchtu. Kuchta už je trochu v úhlu, bude zakončovat, bude ale úplně vedle. Heča posílá dlouhý balon na Peška, který je tam úplně volný, jako Pešek. Ale ještě se k tomu míči dostane, pojď Pešo, jsi sám před golmanem, Pešek, další tyčka, ježišmarja, další tyč. Mohli jsme tam z toho třeba něco vytěžit, ale povedlo se, tady je Dreyer, který skopává Sorikabo a Dreyer, střela a tady bude Milan Heča. Dreyer obešel Zeleného a míří si to k bráně, ale povedlo se nám ho zastavit. Sisto krejčí skvěle, Minčev, který vystřídal Haraslína, plný sil, Martin Minčev. Pojď Minčeve, neboj se toho, pojď, už tě nestíhají, výborně Minčev, pod sebe, na Daňka. Daněk, ale střela zblokovaná, Danka chytá o balón. Kuchta, který se tohle souboje vůbec nezúčastnil. Dreyer obchází opět své bránící hráče a Kaba skóruje, bohužel dává na 2-1 v samotném závěru utkání. A hlavně žádný harakiri, bohužel. Tam nás bylo málo a jich tam bylo moc. Kaba úplně volný. Skvěle Martin Vitík. Kuchta krejčí na Minčeva, ale on si počká na ten balón. Teď se ho snaží předkopnout, obchází obránce. Minčev centruje. Kuchta, ale trefuje bránu. Milan Heča nakopává od své brány, ale míč získává Michiland. Klusner pálí ale nad. Poslední záležitost tohoto mače. A má ho Milan Heča. Skvěle, Milane, skvěle. Milan je obestoupen hráči Michelandu a je konec. Konec. Vítězíme v tomto utkání 2-1, což je naprosto výborné. Škoda, že to není s nulou. Tam ten gól na konci se úplně nemusel stát, si myslím, ale tak co už, nejlepší performer, tedy Jaroslav Zelený v dnešním zápase. Jan Kuchta sice dal gól, ale byl naprosto strašnej. A to je konec této epizody, zase jsme se nevyhnuli tomu, že tam máme remízu, máme ji opět v lize. Se Slaví tedy, jak víte, bohužel tam Kovář s tím Krejčím nám to tam pěkně podělali. Mohla to být krásná výhra, nicméně aspoň v té Evropě se nám daří. Dneska 2-0 s Koprem a 2-1 s Michelandem. V příští epizodě, pokud nahrají zvuk, tak uvidíte zápas s Brnem, odvetu s Michelandem a samozřejmě ještě tam budeme mít Baník, kterému se velmi daří, takže to bude velice složité utkání. Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte like, pokud jste tu nový, zvažte odběr a do příště se mějte. Čau.